Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího dílu filmového světa. A tentokrát je to opravdu jakože velice výjimečné. Podívejte se. Pokud stejně jako já milujete filmy, tak jste tady správně, že ano? Ale pokud stejně jako já milujete filmy, tak jistě máte radost z toho, když se podíváte na nějaký film, na nějaké dílo, které je něčím výjimečné. Nechci říct, že z toho jako máte nějaký zážitek, obzvlášť když jste v kině, nebo když jdete z kina a podobně, jakože super, ale zkrátka rádi se na ten film podíváte, ale i si o něm třeba promluvíte, přemýšlíte nad ním, jo. Ať taky občas vypadnete z takových těch všedních vašich, našich, mých, všech prostě jako starostí a podobně, že zase musíme do práce, že zase musíme vydělávat peníze, platit nájmy a tohle. No, asi víte, kam směřuji. Podle názvu tohoto videa můžete vidět, že se dneska budeme bavit o filmu Matka, ale opravdu tento film je nejvíce výjimečný film, co jsem kdy v životě viděl. A čím více se mi to v hlavě tak nějak jakože najít to správné slovo, kolikrát opravdu velice těžké, ale čím déle se mi v hlavě ten film tak nějak rozkládá, tak tím víc si uvědomuji, jaké výjimečné dílo jsem viděl. Takže, mnozí z vás máte rádi filmy, třeba mysteriózní filmy, anebo filmy, o kterých se dá potom bavit a polemizovat, co jak bylo a nebylo. Příklad, asi takový krásný příklad, Prokletý ostrov od Scorseseho s DiCapriem v hlavní roli. Věřím, že mnoho z vás, doufám, že téměř každý viděl Prokletý ostrov, protože to je výjimečné dílo. A ten film, když byl v kinech, ten film, když prostě tak nějak začal jako se dostávat mezi lidi, tak spousta lidí si říkalo, co znamenalo ten konec. Byl tedy spoiler na Prokletý ostrov, byl tedy DiCaprio jakože hlavní hrdina, teda jakože hráblej, měl tu schizofrenii, anebo to celou dobu hrál. Proč na konci, když šel na lobotový, tak řekl svému doktorovi, je lepší zemřít jako hrdina, než žít jako zrůda. Vždyť tohle je přece jasný důkaz toho, že musí o sobě vědět a jenom to celé hraje. Já si myslím, že v tomhle případě je to i tak nějak jak kdyby jasné, ale co chci říct, že spousta lidí se o tomhle bavilo. Ne, on určitě jako o tom nevěděl, to řekl jenom nějak jako, a jiní zase říkali, ne, on to celou dobu hrál, tohle jasný důkaz, brutální odhalení a tohle. No a lidi se o tom bavili a samozřejmě těm filmům nebo tomu filmu to vždycky prospívá. Čím víc lidé se o tom baví, tak tím víc to uslyší o jiní lidé, podívají se na to a tak dále. No a něco podobného, ale stokrát, tisíckrát, milionkrát většího je film Matka. Matka s vykřičníkem je to přesně. Matka a vykřičník, jo. Takže, podíváme se už přímo na tento film. Režíroval to Darren Aronofsky. Darren Aronofsky, který mám velice rád. Můj nejoblíbenější film od něho je bezkonkurenčně Wrestler. Wrestler s Mikeym Rourkem miluji, je to moje srdeční záležitost. A ten člověk má za sebou jakože hodně výjimečných díl a velice zvláštních, jo. Requiem za sem, OK. Fontána, tu už jsem neviděl, ani nepamatuju, ale Requiem za sem viděl snad každý a co si budeme povídat, všichni víme, jaký ten film je a jako nechtějte pak spáchat sebevraždu, když se na ten film podíváte, dodíváte. No, tak trošku působí tak i ten Wrestler. Černá labuť, umělecké dílo, Oscary všude, rozumíme si. Poté natočil v roce 2014 Noého, na kterým jsem byl i v kině a já osobně ten film mám opravdu velice rád. OK, biblický příběh je tak nějak podán tak jako trošku zvláštně, jsou tam takové smíchaniny jakože fantasy, dobrodružného filmu, dramata, thrilleru, jo, ale mně se opravdu film Noé jakože velice líbil. Tak, a nyní tady máme film Matka. Já vám teďka řeknu, jak jsem k tomu filmu přišel, nebo spíše, proč jsem na ten film ani nešel do kina a proč jsem se na něho z ničeho nic podíval a prostě opravdu, co se dělo. Já ještě jednou zdůrazňuji, dámy a pánové, na ten film se opravdu musíte podívat každý, ale je mi jasný, že ne každý z toho bude nadšený. Ale pokud jste tací, nebo někteří, jako takový jako já, pokud jde o filmy, tak ten film prostě budete jako milovat a přemýšlet nad ním opravdu strašně dlouho a bavit se s ním s každým člověkem.
Já se k tomu ještě dostanu, proč ten film je tak výjimečný. Takže, dámy a pánové, tento film od... Omlouvám se, mutuju. Tento film od Darrena Aronofského má v současnosti nyní, dneska je 21.2.2018, tak má na ČSFD hodnocení pouze 59%, to znamená je v modrých čísel pouze, jak můžete vidět, je to sotva nadprůměr. Takže si řeknete, hele, asi to nebude žádná pecka, bude to něco průměrného, jako podíváte se a nazdar. Proto jsem se na ten film poměrně dlouhou dobu nepodíval. Prostě jako 59%, možná nikdy. Darena mám rád, ale tohle se očividně asi teda nepovedlo. Když jsem na ten film kliknul, na ČSFD, jestli se teda na něho má cenu podívat, tak jsem už tam zjistil jako zvláštnost, zajímavost. A to je zařazení toho filmu do žádru. Máte tady napsáno drama, horor, mysteriózní, psychologický a podobenství. Takže what the fuck, co to je podobenství? Já takový filmový znalec ani pořádně nevím, co to je. OK, o čem ten film je? Zde je napsáno. Nejhorší zvuk, který můžete uslyšet v ráji, je zaklepání na dveře. Jennifer Lawrence a Javier Bardem hrají v thrilleru Matka. Manželský pár, jehož idylické soužití v nádherném době, v lůně přírody, naruší nezvaní hosté, kterých neustále přibývá. Tohle je tedy jako obsah filmu. Takže si řeknete, počkat. Nejhorší zvuk, který můžete uslyšet v ráji, je zaklepání na dveře. Hraje tam Jennifer Lawrence a Javier Bardem. A je to teda, že někdo jim zaklepe na dveře jako z obsahu. Takže to zdá, takže to bude nějaký thriller, horor, že je tam někdo stalkuje, obtěžuje, že je někdo neustále prostě, někdo jim neustále narušuje asi jakože život, něco takového. Tady prostě máte obsah filmu, jo? Hrají manželský pár, jehož idylické soužití v nádherném domě v lůně přírody naruší nezvaní hosté, kterých neustále přibývá. Tak si řeknete, OK, bude to asi nějaký thriller, něco takového. Já jsem si, nevím jestli bohužel, nepřečetl třeba nějaký komentáře anebo pár poznatků k tomu filmu, které jsou neskutečně velice důležité, jakože velice důležité. Nyní k samotnému filmu. Dámy a pánové, tohle nejde teďka říct tak nějak bez spoilerů, ale já bych byl velice rád, abych to opravdu celý řekl a prostě vysvětlil vám, proč je to tak výjimečný dílo, proč to je tak blbě hodnocený, když si to zdaleka nezaslouží tak špatné hodnocení a prostě jak ten film je výjimečný. Tento film má hodnocení pouze 59% z jednoho prostého důvodu a to je ten, že ho, trochu si říct, že opravdu drtivá většina lidí nepochopila a nebo samozřejmě tam vždycky nějaký procento toho, že prostě lidi na to nemají náladu a tenhle film je opravdu šílený, neskutečně, jako prostě tam nechápete, co se celou dobu děje a vesměs, a i když to skončí a neumíte si dát jedna dohromady, nebo to on není tak jednoduchý, tak prostě třeba ten film absolutně nepochopíte. A pak mu lidé dávají tak jako nízké, špatné hodnocení. Já už se k tomu dostanu, já jsem jeden z mála, který přečetl Bidli, nebo jeden z mála, to zní blbý. Ježišmarja, už jsem nám tady spustil trailer. Jsem si říkal, co je to za zvuk. Já jsem jeden z těch, kteří přečetli Bibli. Starý i nový zákon a všechno kolem. No a jak se tady píše hnedka některých komentářů, já už nevím kde, tak, no zkrátka někde bylo napsáno, že ten film je podle Bible, podle Genesisu. Všem tohle já jsem o tom filmu nevěděl, než jsem ho celý zkoukl. A mě to začalo docházet nějak prostě od poloviny filmu, dejme tomu, prostě co to je a co to není. A nyní začneme spoilerovat. Dámy a pánové, do téhle chvíle, vy, co jste tento film neviděli, chcete se na něj podívat a chcete být jakože kompletně překvapení, tak už jenom poslouchejte malou chvíli. Tento film je prostě, jsou biblické příběhy, nebo to hlavní z Bible, ta hlavní pointa z Bible, celá, jakože prostě jako náboženství. Vmačknutá do tohohle filmu, do prostě filmu, který se odehrává celý v jednom velkém domě uprostřed lesu. A tam máte všechny ty hlavní biblické příběhy a tu celou pointu, o čem je Bible, o čem je náboženství a tohle všechno. Ten film je neskutečně, jako může být neskutečně matoucí a neskutečně, jako že si furt budete říkat, co to znamená. Ale garantuji vám, že z tohohle filmu budete mít opravdu, až ten film skončí, tak takový pocity, jako snad ještě u žádného jiného filmu. Pokud tomu přijdete na chuť, já samozřejmě chápu, že ne každý tady tohle může
tak nějak ocenit, nebo nevím, jak to říct přesně, ale asi už vidíte i z toho, jak jenom mluvím, že prostě viděl jsem všechny filmy, všechny Oscarové filmy, miluju filmy, ale tohle je fakt něco jiného, než jsem to teďka viděl. OK, jdeme k... Nejbej se. Jdeme k samotnému filmu. Děj nám začíná opravdu velice zvláštně, už spoilerujem, zdůrazňuji. Děj nám začíná velice zvláštně, velice prazvláštně, a to tak, že první minuta filmu, prostě hnedka si řeknete, co se děje, co to tam prostě znamená, jo. Je tam nějaký jakože prostě zhořelej barák a hlavní hrdina dá nějakou takovou, jako takový diamant, dá na takovou, jako kdyby krásnou výstavku, jo, prostě. Tady tohle, řeknete si, OK, jasný, že teďka nemůžu vědět, co to znamená, ale v průběhu filmu se to dozvím. Tohle je jedno z mála, co se jako opravdu dozvíte. Když dá ten krásný diamant na takovou výstavku, na poličku, tak najednou se to ohořelé všechno kolem něj začne samo jak kdyby spravovat a vznikne jak kdyby krásný dům, nádherný prostě baráček, baráček, obrovský baráček. Záběr, jak se všechno jak kdyby samo opravuje, prostě já nevím, jak to přesně popsat, až kamera najde na postel a tam naše hlavní hrdinka Jennifer Lawrence. Pro mnohé z vás stačí říct ukáže kozy, takže stejně se na ten film podíváte, OK. A že je teda nádherná vám, že má ty kozy, ale to jsem odbočil. Takže, řeknu to asi nějak takhle. Film je tedy o manželském páru, nebo tam ani nebylo řečeno, jestli jsou manželé vesměs, ale je to tedy o ženě a muži, manželech nebo milen, prostě o tomhle párečku. A ta žena, matka, zatím teda ještě není jako budoucí matka, zřejmě, no k tomu se dostaneme, tak se stará o domek, opravuje ho, maluje a snaží se prostě z toho baráku, který už je starší, tak udělat hnízdečko lásky, udělat domov, takže ho opravuje a celý se o něj stará. Její manžel je spisovatel, který má zrovna krizi ve psaní. Nemůže psát, nejde mu to, nemůže pořádně přemýšlet a hledá nějakou inspiraci. Jednou někdo zaklepe na dveře domu. Jak můžete vidět v samotném obsahu, co už jsem tady říkal. Přijde tam člověk, jeden pán, a ten řekne, že jako je z nemocnice, což je vlastně nějak ve spojitosti s hlavním hrdinou, že ona si tedy kromě spisovatele byl zřejmě tedy, jestli taky něco měl společného jako z nemocnici s hospitalem, anebo že je jenom čistě spisovatel. Ale zkrátka pán řekne, že je z nemocnice a že mu v nemocnici bylo řečeno, že se tady může ubytovat. Což tedy mu oba dva řeknou, že to je špatně, ale že to nevadí, že mají obrovský barák a že tam klidně dneska může přespat. Že to nevadí. Manželka, nebo matka teda, budeme jí říkat prostě matka, je to i název filmu. Jako chvilku taková, jakože, že se s ní ani neporadil. A pak mu v soukromí říká, když toho chlapa ani neznáme a hned u nás tady bude spat. On neboj se přespí přes noc, já si s ním popovídám, třeba dostanu můzu, inspiraci a podobné věci. Mezitím se tam opravdu udává strašně moc jako takových drobností, které absolutně nechápete. Příklad, naše hlavní hrdinka matka maluje jednu místnost, přijde k ní, dá jak kdyby kousek, prostě přikloní se ke zdi a najednou záběr, jak kamera projde zdi a tam je srdce, bušící srdce. Řeknete si, co to znamená, what the hell, what the fuck, prostě bušící srdíčko. OK. Pokračujeme v příběhu dále. Dva chlapáci, který v domě spolu jsou, baví se, smějí se a návštěvníkovi se udělá špatně, začne trošku pokašlávat, ale řekne, že je to tím asi, že se napil nebo něco. No a není mu zkrátka dobře, je mu šoufl. V noci, když matka se probudí, kde je její manžel a ten pán, tak slyší ze záchodu nějaký zvuky, přijde otevřet dveře a tam vidí vlastně toho návštěvníka, jak zvrací do záchoda a její manžel ho přidržuje a jako utěšuje ho. No a vidí, jak tady má takovouhle obrovskou nebo takovýhle obrovský krvavý šrám. Takovouhle prostě jak nějakou ránu. Ona se na to podívá, ten manžel to rychle zakryje a běž pryč, nech nás, potřebuje se z toho dostat. Manželka, teda matka, zavře dveře, to dál jako nechápe a vždycky, když jí rozbolí hlava, což se tam párkrát stalo, tak to má spojitosti i s tím barákem. Jí rozbolí hlava a ten barák jako se začne jak kdyby zvláštně chovat, něco se tam jak kdyby stane. Tak vždycky jde
do koupelny, naleje si vodu a do té vody dá nějakou žlutou tekutinu. To je jak síra nebo jak já nevím co. A vypije to a uleví se jí. Další den tam ráno přijde žena, manželka od toho chlapa, co vlastně včera přišel jako na návštěvu. A jako, že přišla, jste velice hodní, že jste nás tady pozvali, že tady chvíli můžeme být. Matka opět nechápe, ale její manžel, ano, pojďte dál, máme obrovský barák, pojďte, je to v pohodě. Matka jako už přestává, jako, že její manžel se jí ani nezeptá a zve semka lidí, jako co se děje. Absolutně nemáte tušení, stejně co se prostě pořád, jako co, kam ten film směřuje, o čem to je. No, prohlédnou si celý byt a právě v jedné místnosti tam najdou i ten nádherný diamant, který byl hned na začátku filmu. Na té poličce prostě vystavený krásný drahokam. Oni na něho chtějí chytnout a manžel hnedka, ne, na to nechytejte, to je jeden vzácný dar a ten tady mám a prosím nesát. A jdeme pryč z této místnosti. Slušnej, hodnej, dívali se dál, všechno v pohodě. Matka je trošku taková nesvá, že tam má najednou dva návštěvníky, je to její barák, stará se o něj a najednou prostě tam jsou jako manžele, navíc ti spolu v noci souložili, slyšeli to a podobně. Bylo jí to takové nepříjemné. Šlo vidět, že jí to zkrátka nepříjemné, ale kvůli manželovi, asi tomu, že si myslela, že třeba ho tam něco bude inspirovat a začne zase psát, je všechno v pohodě. Všem další den tam přijdou i od tohohle manželského páru dva syni. A ti dva syni se začnou hádat, protože ten tatínek, co tam vlastně přišel, ten první návštěvník, je nemocný a umírá. A napsal závěť, která se nelíbila jednoho z těch dvou synů. Abych to zkrátil, ti synové se začnou hádat u nich v domě. Začnou se tam mlátit, začnou rozbíjet věci. Matka samozřejmě, co děláte? A řekne, co děláte? Tohle je můj dům. Proč tady vůbec vlastně jste a proč všechno ničíte? To je můj dům, to je moje. Na což poprvé za celý film řekne právě ten jeden z těch synů. Tohle je váš dům, tohle je vaše. Ano, je to moje, ta matka na to. A nic. Ti dva syni se začnou mlátit, ale celkem hrubě, až to dopadne tak, že jeden bouchne druhého, až ho zabije. A uteče. Samozřejmě spousta krve, všechno jakože najednou, jako, že jo, obrovský Armagedon. No a manžel od matky rychle vezme toho umírajícího člověka, toho syna, i vlastně s otcem, který umírá a jdou do nemocnice a všetci vlastně jdou jako do nemocnice a ta matka tam zůstane sama a manžel jako tam řekne zamkni se. Jenže ten syn, co uhodil toho druhého, co umíral, nebo za chvilku umře, tak někam utekl, jakože někam do lesu. A ona, já tady nechci být sama, buď tady se mnou, buďme spolu, já chci být s tebou. Mezitím už teda všetci odejdou, manželi pouze řekne, zamkni se tady, bude všechno v pořádku. No a matka se samozřejmě najednou v domě necítí a jako není jí dobře. Vždycky, když jí není dobře, tak se to na tom baráku podepíše tak, že jako jí se motá hlava a podobně, ale objeví se to i tak, že se někde třeba objeví krvavá skvrna na tom domě. Jakože na zdi se objeví krvavý flek, v zemi se objevil prostě krvavý flek. Jako absolutně nechápete. Tady si teda si řeknete, ta baba je nějak spojená s tím barákem nebo něco takového. Jako máte teďka, to jsme dejme tomu v první třetině filmu, máte teďka jako nějaký myšlenky, které mohou nebo nemusí být jakože správné, ale absolutně nechápete, co se tam děje. Ale do téhle jako doby si říkáte, jo, tam to bude nějak jako ve spojitosti toho, že prostě ta matka je nějak spojená s tím domem. Protože když je špatně, tak dům krvácí a podobně, opravdu tam se dějou strašné věci. Jako zvláštní, strašně zvláštní věci. Takže večer se manžel vrátí, řekne, že bohužel tedy dotyčný člověk zemřel a matka teda, ať už to prostě mají za sebou, ať už je konec, ať tohle hodí za hlavu a vše v pohodě. Ovšem chvíli na to se opět vrátí právě manželský pár, ovšem s něma přijde i dalších asi 10 lidí a budou tam, no ne oslavovat, ale budou tam mít nějakou sešlost a jako vzpomínat na syna. Budou chtít, aby její manžel řekl, prostě, aby řekl nějaký proslov, řekl krásný proslov, všetci brečeli. No ale ovšem přišlo tam strašně moc lidí. A zpočátku, jak jako to byla taková smuteční vzpomínková událost, tak prostě pak začali i pít a přišlo tam jako více lidí, tam bylo tak 20-30 lidí. No a začali se chovat samozřejmě v tom domě jako hovada, začali dělat bordel, blbosti
A ta matka z toho byla celá nešťastná. O celý barák se stará a dopadne to až tak, že tam prostě zničí kus kuchyně. Je tam linka, která ještě není upevněná, oni tam dělají bordel, skáčou, ta matka upozorňuje, proč to děláte, teď to zničíte, to je moje, tady jste u mě doma, a oni, co, to je vaše, ona, ano, to je moje, nechte toho, nebo to zničíte, dělají si z ní srandu, až to celý zničí. V tu chvíli matka vybouchne, všechny vyhodí ven, úplně všechny, a seřve i svého manžela, že prostě to, jak se poslední dobou chová, že se s ní ani s ničím neporadil, a že je to jako hrozný. A jí tam párkrát nadhodili, jestli s ním chce mít dítě. Se jí tam párkrát tak zeptali. No a když matka vybouchne, všechny vyhodí ven, tak manželovi právě řekne, jako jak se poslední dobou chová, že je to hrozný a že ti lidi tady dělali bordel a že to ve výsledku, že to prostě ve výsledku byla hrozná katastrofa a že ještě se jí lidi ptali, jestli bude mít dítě a ona vlastně chce a on nechce, protože není schopný ani ošukat. Takhle ona to jak kdyby plus minus nějak řekla. No a to teda on se naštve. A oni se jako budou chvíličku prát a pak to samozřejmě skončí tak, že se tedy pomilují. Další ráno se probudí a ona, že je těhotná, že to prostě ví, že je těhotná. Oba dva tedy mají obrovskou radost. Matka je těhotná, konečně tedy bude matka. Opět idýlka, mají se krásně, nádherně. Navíc díky tomu všemu, co se stalo, tady tyhle události, co se najednou staly, no tak její manžel dostane obrovskou inspirací a začne konečně zase psát knihu. Po nějaké době, asi teda plus minus po 7, 8, necelých 9 měsících, knihu dopíše, matka má samozřejmě obrovské bříško, bude za chvilku rodit, no a manžel dopsal knihu. Dali to přečíst, ona samozřejmě dojata, že je to umělecké dílo, že je to umělecké dílo, největší umělecké dílo, prostě co kdy bylo, a je z toho nadšená. Manžel teda samozřejmě, že to půjde vydat, jako vydavatelství a tohle, a že konečně budou mít peníze, nějak tak to přesně bylo řečeno. Já se omlouvám, viděl jsem to zatím jednou jedinkrát, takže úplně nevím přesně tady tyhle detaily. No, nějaký večer na to, nevím, jestli hned ten večer nebo následující den, matka má obrovskou radost, že všechno vyšlo a přichystá manželovi nádhernou večeři. Manžel se vrátí od někud, tedy zřejmě, jako kde tu knihu asi jako řešil nějak s vydavateli. A přijde domů, vidí nádherně připravený jako stůl a že spolu povečeří. Ovšem někdo zazvoní, někdo zaklepe na dveře. Tam jsou fanoušci knihy. Ta kniha asi ten den tedy vyšla a už je tam pár fanoušků knih. A manželka se ptá, nebo matka se ptá, kdo to je a proč jsou tady teďka v noci, co tady chcou? Manžel řekne, no víš, oni přijeli jako až z dálky a chtěli mě prostě vidět jako spisovatele a chtějí si se mnou promluvit. A ona, ať nejdou dovnitř, ať jsou venku a tam si s něma promluv a pojď domů. Jsem tvoje manželka, jsem těhotná a chci, aby jsme byli spolu. A on, ano, ano, počkej, já si s něma jenom promluvím, dám podpisy, oni přijeli z takové dálky. A sešlo se tam více a více lidí, ale nebylo jich moc. Až jednou najednou matka teda čeká doma, prostě najednou tam jde nějaká žena se synem. A prosím tě, tohoto, a matka, co tady děláte? Tady jste u mě doma. Co tady děláte? A ta paní řekne, víte, můj syn má hrozné čurání, prosím vás, kde tady máte záchod? A než to dořekne, tak ten syn se počůrá. A matka teda to samozřejmě vidí, ježiš, tak pojďte se vyčurat. Jdou na záchod a tam už je nějaký dospělý chlap a čurá. Co tady, prosím vás, děláte? No, přišel jsem se vyčurat, ne? A najednou tam zase opět začnou chodit lidi. Manžel všechny lidi pustí do baráku, dovnitř a samozřejmě během chvilky je v baráku nasádleno 20-30 lidí. Jo? Opravdu to hodně, ale jakože fakt hodně zkracuju. Tam se ještě událo tolik velice důležitých věcí. Ale já chci říct tu myšlenku toho filmu prostě. Najednou se tam objeví strašně moc lidí a jako všetci, ano, tady spisovatel a tohle je jeho inspirace, jeho manželka, matka, vy jste jeho inspirace a čekáte, miminko je a všechno nádherný. No a nejdřív to opět je taková idylka, až najednou těch lidí tam začne být opravdu hodně a je tam jedna paní a ta jde kolem kuchyně a vezme si talíř a chce ho čorknout. Matka to vidí, tak za ní běží a co děláte? To je moje, to si nemůžete vzít, to je naše. A ona, je to tak vaše, jo? To je jako vaše. A běží a zdrhá. Upadne, spadne jí to, rozbije se ten talíř a řekne, vidíte? A teď si kvůli vám musím vzít něco jiného. Mezitím tam přijde chlap, vezme sklínky nebo něco a zdrhne. Teď další lidi a začnou všetci úplně všechno krást.
A ona, co to děláte, teď to je naše, jak se to chováte? Všetci lidi začnou všechno krást, ta paní, matka samozřejmě jako začne být, jako, co se to děje, tak rychle jde k telefonu, chce zřejmě zavolat tedy policii, telefon vyrvou, vezmou si ho, ona furt, prostě matka absolutně nechápe, co se to děje. Tohle přece nemůžete dělat, vždyť jste u mě doma. A zase to řekla a u vás doma, jo, tohle je vaše. A ona, ano, tohle všechno je moje. A na což řekli, ne, manžel, spisovatel, váš manžel řekl, že je tady všechno naše, že si to můžeme vzít. Ona, ne, to není pravda, to je moje, to já jsem se o to starala. No a podobně. Běží rychle za manželem, říká mu, prosím tě, ty nevidíš, co se to tady děje, začni už něco konečně dělat, začni už něco dělat, vyžeň je pryč, co se to tady děje. A on už se už snaží uklidnit a říká, to jsou jenom materialistické, to jsou jenom věci. To jsou jenom věci, nech to být, koupíme nové, jsou to jenom věci. Ona, ale je to naše, je to naše. No a asi poslední půl hodina filmu, proto tam je ten vykřičník prý znamená poslední půl hodinu filmu, se tam začnou dít opravdu jakože neskutečná zvěrstva. To, co se tam stane poslední půl hodinu v tom filmu, jak kdyby fakt jako nemáte šanci pochopit. Já vám dám jenom příklad, tam začnou chodit stovky lidí, jakože stovky lidí, ten barák je obrovský, ale tam se nažene stovky lidí. Nejdříve ho začnou toho spisovatele uctívat, objeví se tam jak kdyby nějaký kult, prostě v kuchyni, vole, kult, prostě kult nějakých lidí. Jiní se tam začnou mlátit, stále kradou, ničijou ten barák, celý ten barák ničijou, prostě mlátí se, neskutečná zvěrstva, až dokonce jak kdyby i někoho zabijou a až tam začne být opravdu nebezpečné, jakože hodně nebezpečno. Matka se začne bát sama o sebe, že je těhotná, tak se schová do jedné místnosti, tam se zavře. Opravdu hodně to zkracují, protože tam tu poslední půl hodinu se děje něco, co prostě nemáte šanci jak kdyby pochopit. Až pak vám jako spoustu věcí dojde, až já vám na koncu tohohle videa řeknu, tak spousta z toho, jenom co jsem teďka říkal, vám možná i tak dojde. Tím jenom chci říct, tak ten film je fakt skutečně výjimečný. Její manžel matku hledá mezi těma stovkama lidí, najde ji v té místnosti a ona začne rodit. Ona samozřejmě začne rodit a on jí tedy pomůže. On jí samozřejmě pomůže a ona porodí nádherné miminko. Myslím, že kluka, nebo ne, myslím, ale ano, porodí kluka. A on, ukaž to dítě, nádherné, můžu ho jim ukázat. Ona, ne, to je moje dítě, nebudeš ho ukazovat těm lidem, vyžení je pryč, proč tady jsou, vyžení je pryč a já tady nechcu. A on, to je naše dítě, to není tvoje dítě, dej mi ho. A ona, že ne, a prostě má ho celou dobu u sebe. Oni jsou zavření v jedné místnosti, kde právě mimochodem byl ten klenot. A ve všech ostatních místnostech jsou stovky a stovky lidí. Mohli se tam vidět nějaký kult, mohli se tam vidět lidi, jak se mlátili, lidi, co byli jak kdyby v kleci nějaké a prostě celý, prostě strašně zvláštní věci se tam dělali. Matka si dítě hlídá, otec se jako na ní kouká, on ani za celou dobu, to je důležité zdůraznit, on za celou dobu ten otec ji nijak neublíží. Není na ní nijak zlej, ale je celou dobu takový pasivní, jak kdyby mu všechno bylo jedno. Matka dítě hlídá, stará se o něj, kojí ho, až samozřejmě po nějaké době usne. Na chvilku přimhouří oči, v tom se probudí, dítě nemá. Má ho otec, otevírá dveře, ukazuje ho lidem. A ona, ne, co to děláš, to je moje dítě. Běží za ním ven, on to dítě drží takhle nad hlavou a všetci lidé, jak se tam mlátili, byl hluk, tak stichli. Otec drží dítě nad hlavou a všetci, o, ano, ano. Ona za ním rychle běží za tím manželem, chce mu to dítě vzít a v té chvíli to dítě nemá v ruce. A už ho mají lidé. To dítě takhle drží nad hlavou a takhle si ho posouvají dozadu. A ona, co to děláte? Vždyť mu ublížíte, je to miminko. Co tomu dítěti děláte? Pusťte mě, dejte mi to dítě, je to moje dítě. A teďka je tam jakože hodně velice, velice nechutný záběr, kdy prostě to dítě si tak posouvají nad hlavou, to dítě začne řvat, začne čurat, až mu tam někdo přelomí páteř tomu dítěti. A ona to jako vidí, začne řvat, začne brečet, rychle přes ty lidi všechny přeutíká. Až se dostane na kraj té místnosti a tam vidí prostě to mrtvé dítě, ale vidí jenom vnitřnosti, jenom prostě to dítě, jak kdyby ho někdo rozsekal na sračku. Podívá se, nevěří svým očím, začne hystericky řvat a najednou vidí, jak ti lidé mají kousky masa z toho dítěte a jedí ho. Nějaký kult, šílený kult a všetci jakože začnou brečet, že to dítě umřelo a pozřou ho. Každý má kousiček. Do té doby, to je celkem důležité.
ten otec byl absolutně pasivní, ten prostě s těma lidma, ne, že by s nima jako byl a s matkou, ne, on je se všema, ten otec se snažil být se všema za dobře. Ten otec se snažil být se všema za dobře. Matka to celou dobu snažila tak nějak snášet, znala ty hranice, které absolutně nechápala, že její manžel to tak může nechat. Až do této chvíle, když viděla tady tohle, jaký zabili dítě a teď ho jedí. Tak nejdřív ty kousky, vraťte to úplně prostě jakože, no už ruplo v bedně. Až prostě najednou jako začala hystericky řvat. Vzala střep ze země, protože tam se předtím všechno rozbilo, to jsem vám říkal, ten barák byl už prostě polorozbitej. Vzala střep, obrovský střep ze země a začala ty lidi zabíjet. Jednoho bodla do krku, do hlavy, prostě do břicha, pobodala a zabila, nevím, asi 5-70 lidí, jakože fakt hodně jako nechutný a jako stvárněný, to bylo opravdu strašně nechutně. A to zabití dítěte bylo celkově to nejhnusnější, co se v tom mohli filmu vidět. Ovšem, teď přijde ještě jedna scéna, kdy ona všechny zabíjí a chytí jeden ten z hlavních, jak kdyby z toho kultu, ale tam bylo spousta, tam byl jenom ten kult, tam byli, v tom baráku už bylo tisíce lidí. Ju takhle chytil, jak ona všechny bodala, pozabíjela a on, co to děláte, že někoho jako zabila. Zhodili ten střep z koplí na zem a začali jí mlátit pěstma, kopat do ní. A tohle byla opravdu velice nechutná scéna. Tam mi servali šaty, takže šli vidět. Kozí, OK, jeden plus, ale jo, dobrý. Ale ten film, prostě tam se nemůžete pousmát, obzvlášť po tom, co se tam dělo, jaký zabili dítě, snědli ho. Ale já všechno pochopíte. Věřte tomu, že to, co vám teďka říkám a říkáte si what the fuck, tak na konci, až vám řeknu, tak to pochopíte. Nebo jako aspoň většinu. Začnou neskutečně mlátit, surově prostě do hlavy kopat a to je tam opravdu jako uděláno jakože velice zvláštně. Nebo ne velice zvláštně, ale to opravdu jak kdyby ji mlátili, jako hodně nechutně. Až to vypadá, že ji ubíjí k smrti, když tu chvíli tam přiběhne její manžel. Co to, pane bože, co to děláte? Nechte jí bejt, nechte jí, nemůžete jí ublížit. A ona úplně skrvavená, prostě úplně jako zmlácená, jakože hodně zmlácená, brečí, manželi chytná, pojď, už bude dobře, už bude dobře. A ona brečí a zabili nám dítě, co pak to nevidíš, vyhoď je pryč, stále říká, úplně prostě už psychicky labilní, zabila několik lidí. A ten manžel jí řekne, počkej miláčku, víš, to, co se teď děje, je hrozné, ale oni toho litují. A ti lidé začnou brečet, všetci lidé, co tam jsou, začnou brečet. Vidíš, oni toho litují, že naše dítě zemřelo. Víš, teďka po tobě budu chtít jednu věc a to, aby si jim odpustila. Musíme jim odpustit. A ona, cože? Jak jim můžeme odpustit? Ty nevidíš, co oni udělali. Jak jim můžeme odpustit? A on, musíme jim odpustit. Oni toho litují, vždyť brečí. Ona jakože absolutně ne, že jim prostě nemůže odpustit. Odtrhne se od manžela, utíká někam pryč. A to už jsme u konce filmu. Skončí to tak, že v průběhu toho filmu tam bylo ještě pár scén, samozřejmě ten dům je obrovský a má tam i sklep. A v tom sklepě byla jedna tajná místnost, kde byly nějaké, nevím jak to popsat, ale zřejmě obrovské barely, ve kterých tady bylo něco silně hořlavého. A samozřejmě matka tam dolů běží, vezme zapalovač a chce to celé vyhodit do vzduchu. V tom přijde samozřejmě její manžel, ne, co to děláš, to nemůžeš, no tak nech toho, budeme spolu, bude to zase dobré, bude všechno v pohodě. A ona, že ne, prostě, že už to nebude dobré, vyleje to tam, nebo ono už se to jako leje, když jí to manžel říká, hodí zapalovač na zem, celé to vyletí do vzduchu, celý barák vybouchne, prostě všechno úplně prostě se spálí, všechno vybouchne. Všichni lidé zemřou, kromě otce, kromě toho jejího manžela, tomu se nestane nic. A ta matka je celá sežehnutá, úplně téměř na popel, ale jako furt žije, ale je úplně celá sežehnutá, úplně černá a jen tak kousek obličeje, jinak celá sežehnutá, prostě bez vlasů, úplně mrtvá. Manžel ji takhle nese, kolem nich Armagedon, jenom prostě troský oheň a jenom všichni mrtví. Položí ji na zem. A ona, co bude teď? A on, teď začneme od znova. Teď pojdeme zase znovu. Musíš mi dát poslední věc. A ona, vždyť už jsem ti dala vše. To je taky důležité. Vždyť už jsem ti dala vše. A on, zaustří se, dobrý. A on, musíš mi dát své srdce. Ona se jako rozbrečí, on ji chytne do hrudníku, taky otevře ten hrudník. Vezme srdce, které bylo i v tom domě několikrát, prostě že ukázáno, to se on tak nějak naznačil. A z toho srdce vymáčkne diamant. Ten diamant vezme,
jde do toho rozpadlého baráku, dá ho na tu poličku, jak ho dá na tu poličku ten diamant, tak se začne opět všechno spravovat, krásně spravovat, a až to vlastně dojde, že celý barák je spravený, záběr na postel a tam se objeví matka, jiná ženská, jako jiná prostě herečka, jiná ženská, probudí se a hledá svého manžela a tak ten film skončí. Dámy a pánové, já jsem vám řekl to nejdůležitější a věřím tomu, že to teďka nechápete. Všem víte, co je velice důležité a co já jsem si uvědomil, ale tenhle film já musím vidět ještě tak dvakrát, třikrát, pětkrát. Tenhle film je podle Bible, podle Genesisu, já se to dozvěděl až potom. Dámy a pánové, tohle, co jsem vám teďka řekl a tohle celý, je historie lidstva a to důležité, to nejdůležitější z Bible, co se tam dělo, stvárněno prostě v tomhle filmu, v tomhle jednom baráku. Matka, a teďka je to pouze, to jsou pouze moje domněnky, jak ten film vidím. Matka je prostě matka, matka příroda, jakože žena, žena, někdo, kdo prostě rodí, kdo tvoří život, a matka jako matka příroda, proto ona byla spjatá, ta žena, s tím barákem. Ten spisovatel otec byl Bůh, pán Bůh. Tu první noc, co tam přišel ten člověk, to byl Adam. Adamovi se udělalo špatně, zvracel nad záchodem, ta tržná rána, to bylo Adamovo žebro, další den přišla Eva. Adam a Eva. Jejich dva syni, Kain a Abel, jistě víte, ví, co jste četli Bibli, nebo co se v Bibli vyznáte. Kain zabil Abela, to tam taky bylo, bratrovražda, neskutečné zvěrstvo. A spoustu dalších věcí, které vám dojdou, pokud jste tu Bibli četli, co se tam dělo. Tohle celý je prostě jiné, jiné, prostě jinak, jak kdyby napsaná Bible. Prostě ty biblické příběhy jsou daný, prostě jak kdyby do současnosti, nebo nevím, jak to říci. Ta poslední půl hodina v tom filmu, co se děje, tak to je historie lidstva. Kulty, náboženství, byla tam ukázka nějakého vězení, něco jako koncentrační tábor. Všechny zvěrstva, krev a tohle všechno, to je prostě historie lidstva. To, co tam se neuvěřitelného dělo, tak to je historie lidstva. Ona zřejmě porodila Ježíše. Ježíše zabila a to, jak všetci ti lidé ten dům ničili, to bylo to, dokud matka příroda, jakože matka byla ochotná s těmi lidmi nějak, jak kdyby souznit, pracovat. Nebo pracovat, prostě být. Její manžel je pán Bůh, ten vždycky všechno odpouští a vždycky je pasivní. Bůh je ze všema, proto on se nikdy do ničeho nepřipojil. On tak maximálně akorát docílil toho, aby nezabili matku, když už ji opravdu chtěli zabít. Jinak ten spisovatel, manžel, vždycky se všema chtěl víc za dobře. Každý ho zval k sobě a matka to tak nějak snášela. Matka to snášela, matka jako matka příroda to snášela, dokud to nebylo do té hranici. To, že tam bylo spousta lidí, to je myšleno podle mě jako přelidnění. Přelidnění je dneska obrovský problém v dnešní době a matka příroda, svět samozřejmě s tím bude muset dřív nebo později nějak bojovat. Všechny ty věci, co se tam dělí, mají spojitost s Biblí. To dítě, které ona porodila, jak říkám, byl Ježíš. Ježíše zabili, poté toho litovali, vznikla Bible, OK. Všechno, co se tam prostě dělo, je přesně dáno z Bible. Tam je spoustu věcí, které absolutně nechápu a možná někdo z vás by mi to mohl vysvětlit. Příklad, co to ona pila. Co to ona pila vlastně, tu vodu, jako jestli to, jestli tam pila jakože slunce, sluneční svit, protože země by nemohla být bez slunce a to jako opravdu tam je spoustu věcí, co prostě nechápu. A až ten film možná uvidím po druhé nebo po třetí, tak mi to tak nějak dojde. A tam je spousta věcí, které mi absolutně nejdou do hlavy. A když už bylo všechno prostě špatně, tak se matka začala bránit. Matka se začala bránit, ale prostě matka se sama neubrání. A tak, jak matka se pokusila prostě zabít některé lidi, nebo prakticky se pokusila zabít všechny lidi, tak to samozřejmě dopadlo tak, že spíš oni málem zabili jí. Tak jak můžeme vidět dnešní přírodu, dnešní prostě problémy, jakože globální problémy, co se děje, tak za to můžou většinou lidé, nebo v drtivé většině lidé. A to celé je prostě neskutečně předělaný biblický příběh. To, že ten film má hodnocení pouze 59%, je proto, protože lidi si to nedokážou tak nějak pospojovat s tou Biblií, anebo si prostě říká, že je to zbytečně nějak nafouklý nebo něco. Ale přece vždycky, když se díváte na nějaký film, tak mu musíte jít jak kdyby trošku naproti. A tenhle film je opravdu výjimečný. Výjimečný, jak si spoustu věcí díky tomu filmu uvědomíte.
A to jsem říkal jenom pár příkladů, jako to Kain a Abel, to, co se tam dělo a podobně. Prostě na ten film se podívejte. Myslete jen na to, a i vy, co jste tento film neviděli a koukali jste a senka, stejně se na to podívejte, protože nejde popsat, co se tam dělo tu poslední půl hodinu. To prostě nejde popsat. A všechno kolem, co se tam dělo a nedělo. Je neskutečný dílo. Neskutečný dílo. Dámy a pánové, já bych ještě tady mohl říct jako pár poznatků, který si teďka jako matně lehce vzpomínám. Jakože ta matka příroda, jak se bránila, ten její manžel, jakože Bůh, jak ji vlastně potom zachránil. Skončilo to tím, že vlastně všetci umřeli, jo? Což je asi teda nějaký jakože jezdci apokalypsy, že ano? Nebo něco takového. Hele, já jsem to viděl jenom jednou před týdnem a stejně ten film, prostě já jsem na spoustu věcí zapomněl, stejně ten film mám neskutečně stále v hlavě. A to, jak jí každý říkal té matce, to je váš dům, to je vaše. Když matka, ano, to je moje, tady jste u mě, proč si všechno berete? To je přesně ono. Lidé si všechno přivlastňují, ničeho si neváží. Přijdou do baráku na tuhle planetu, na tuhle zemi a myslí si, že je to jejich. Když si začali ti lidé všechno brát, tak oni nechápali, proč by jako nemohli. Vždyť to je taky i jejich. Vždyť to přece manžel, muž, Bůh přece řekl, že je všechno jejich. Proto ta matka příroda, proč to kradete, proč to ničíte? Oni ty věci, kromě toho, že je kradli, tak je prostě jen tak ničili. Proč je ničíte? Protože můžeme, protože je to naše. Takhle jí odpovídali. Nad tím filmem, čím více se zamyslíte, tím si fakt ale uvědomíte, jak je geniální. A hlavně ta matka jako matka příroda, já si myslím, že je to tak myšleno, třeba se opravdu pletu a třeba to celý vidím špatně. Tohle už teďka jsou pouze mé domněnky. Ale ona prostě byla matka jakože prostě země. A to krásně vidíte. Proč mi berete ty věci? Protože je to naše. Tady jste u mě doma, tady je to moje. to je vaše. Když to začnou ničit, proč to ničíte? Protože můžu. A to je přesně ono, to je přesně ono. A tam těchhle myšlenek je desítky a desítky. Prosím vás, mi někdo vysvětlete, co ta ženská pila, nebo co si myslíte, a říkám vám všem, vy, co mě sledujete už dlouhou dobu, nebo aspoň tady ty filmy, tak víte, že na filmy mám vkus, čuch a že prostě jsem viděl spoustu filmů a dokážu si troufnu říct, jako dobře cokoliv zhodnotit. Podívejte se na film Matka. Něco tak výjimečného jste neviděli a možná to ne každému z vás sedne. Možná právě si řeknete, co se to tam kurva děje, nechápu absolutně, ale věřte, že když se nad tím hodně zamyslíte, dáte si jedno a jedno dohromady, tak uvidíte dílo, na které už prostě nezapomenete. Dámy a pánové, já děkuju moc, že jste mě sledovali, až senka, ty vole, mluvíme o tom 3/4 hodiny. Já to, abych ještě další hodinu o tom mohl kecat. Díky moc za to, že mě sledujete, dejte lajko, podívejte se na ten film a pak mi napište na to váš vlastní názor, až se na ten film podíváte. Fakt mě to bude hodně zajímat. A já věřím tomu, že o tomhle filmu nemluvím naposled. Já až se na to možná podívám po druhé, po třetí, tak vám potom ještě k tomu možná opět natočím nějaký video a řeknu další poznatky, další věci, prostě co si myslím, a nebo co prostě po druhým, třetím shlédnutí jako mi došlo a podobně. Ten film jsem zatím viděl jenom jednou, takže furt to mám takový nějaký, jakože všelijaký. Díky moc, že mě sledujete, pijte čaj a ahoj. Čau.